Tío, troika.
有，当然啊。Tú sí la acerté. Tak, co si dáme po dlouhé době?
Vai. Aspetta, si chiama... Parigi, eh? Korec. Opravili jsme pás, jeďme dál, střela neprorazila. Tak. Neprošla skrz. Neprorazili jsme pancíř. Dejte rozkaz k palbě. Dostali to.
Tremburí. Jdi do piče s tou Artinou, ty sráčí. Dobrý, synku? Dobře, že? Není za mnou kávěso, není, že? Kluci, na rohu, ne? Nebudete hrát? A ty koukáš kam jinam. Jsem chtěl tady tohle upravit.
Jo, tak tuhle mapu neznám. Vůbec netuším. Zkouším, jestli je čas. Myslím, že tady nějak vyjedu. Jasné, že se nepotím. Thank you.
Zajdi, v pohodě. Jděte do píče s tím Martinama, ty vole. Tady končíme, všichni okamžitě ven. A jo, dobrý. Zase na druhé straně, tam kde nechci být.
Tak. Sorry, kamo. Vyřadili jsme je. Jdeš hůdat? Lider zařadil pásu je sničený. Nemůžeme dál. Máme je. Opravili jsme pás. Jedíme dál. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. Jo, jo, jsi šfrér. Akce může pokračovat. Vozidlo zničeno. Jako tady přes tu... Jo, tady je dňurka. To jsou věci. To a tečko v téhle dvě volby? Aha. Dobře, no. Kdy myslíš proti čtyřkám? Vaše pomoc. Vyrážíme. Jo, to je takový pomalý šrot. Ale... do černého. Cíl ztracen. Nepřátelský tank zneškodněn. Čekám rozkaz k palbě. Náhle prošla přímo skrz. Vysílačka je poškozena. Zkuste, zda se podaří někoho kontaktovat. Trefa do černého. Mám cíl. Ještě jeden takový zásah a kdy končíme. Všichni ven. Kabeso je stíhač? Asi jo?
co si mám. Pět lidí, to po nás chce. Ale to tam strkám zase. Jo, takhle HB či dva. Potřebujeme radistu nějakého. Tak to ukažte, no. A jednu bitvu. Jaká zima dneska? Dvakrát vítězství z pěti. Čtyři náboje. Co nepletu, tak byl tady někde vjezd, ne?
třeba kluci tak, no, taky nějak dostat. Dobré, tak jsem dostal za tebe, kam ho? Ano, měřil jsem. Neprorazili jsme pancíř. Zasáhli nám pás. Hej, po tebou luk s nahodou. O, nabijeme si. No, přesně tam jsem střílel. Kempin muzik. Jeďme dál. Kdyby jsi ulil trošku, tak bych taky rád střelil. Zapomeňte, Ečka, jako vážně? Jako vážně? Pak ten Churchill nahoře. Jasné, tam jsem přesně mířil. Jako vážně? Neprošla skrz? Zkusíme opět setka. Zkusíme
sklopení prd 0. Valentina ještě někde jen sakura. Je pak je holka. Tam je. Dej mu. Už se řítím. Sedu na zaměření. Ale prd. Pozbíráme si. Uvidíme. Zase dvě aftiny. Tak jete. Do prdele. A já jsem si myslel, že tam bude. Jen bude. Nemáme artiny? Jasné.
A ver. Ale do prdele. Jo, tady už nikdo není, chápu. Kde máme tým? Jesko se zbudilo? Hele, tam jsou tanky. Jako a střelal jsem si něco. Málo. ATčko první. Jako vždycky, no. Nastřílím, ale jako zbytek. Palouš. Pojď, publiku. A to nemícháme tanky. A první den. 6 tank. Teda 6x tank, 6x hvina. Ale to se mi nechce. Zkusíme, uvidíme. Hurá! To bylo tady, ne? Ne, ještě. No, dlouho jsem to nehrál. Jo, super týme, všichni. A jednu stanu. Ok, sorry. Pojď. Všichni jednou stranou. Kopím. Nevím, co jsem tam... Kolik to nastaje? Jako vážně? Je tady? Už? Jdi pryč. Tak, sorry, pojď.
jako vážně se za tím stromečkem schová, jo? Sorry. Tady kluci trošku překážejí. Dostali to. Rozkaz k palbě. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. Přišli jsme o část munice, ale naštěstí neexplodovala. Už je nevím. Ty vole. Tady už nemůžeme zůstat. Já jsem čekal tu artinu. Bych si dal artinu. Zapraj. To je ale... pítlovina. A šup, jaké animace si stežte do patřičných míst. Pojsek! A psa. Jako vážně po nás chcete goldy? Plody moře, a to je přesně to, co chci na Vánoce, plody moře. Tady mi
A, tady mi to ještě schází otevřít. Když tam zruším abiják. Teď jsem musel jedna, aha. Plus 3% výkon motoru. Uvidíme. Nemám náhodou tuhle mapu blokovanou. Mačka shift, není to sprint. Já si tím? Pořád jako že ne? Jsem maličko pomalejší, no. 36 kg. Pak nám je koukne Oničko. Kluci, ne? Já bych prodal, ale ta 25 už tam bude taky stána.
Jdi do piče s tou arsinou, ty vole. A ojko, které by to mělo tlačit? A je to ne. Třeba jako... Jo, já tady zase nikoho nemám. Tady končíme, všichni ven. Dobrá práce, ojko. Ještě kousek. Vystředil střelec. Ano. Jedna arta. Jedna heavy. O, šváb. Ajej. Zašlapněte toho švába. Chtělo by to trošku svěžnější motor, no. Asi zkusím příští bitvu turbo. Jestli to pomůže. Já si chci takový kousnout. Ne. Dostali to.
Tak, super, Elkate, na co čumíš? Nemáš pasy? Furt si pletu ten shift. Já si prostě nekousnu do ničeho. Dělám pičovinu, já vím. Haha, jako vážně. Hurá. Spravde. Bych to dal.
330. To moc není teda. Víme. No. Kam z téhle strany? Alebo to nestínu. Asi napravo. Tři heviny. Kavedujka, povednička, kaveso. Že bych posílil nějaký lepší výkon s turbem, to bych úplně neřekl. Jo, my jsme tady zase samotinky. Vážně. A vy máš tam za sebou stíhače, ano. A čekaně. U ní. Tak jeď. Kaveso má takový dohled?
Nebo svítím pořád. Co já tady mám vyprodukovat? A zas ty vole. Já. Konec mapy. A už tam není. Kova... Vážně? Chtěl to trošku svěžnější motor. Maličko. Tam. Čau, čau. Jo. Zase na chvilku. Já si myslím, že se budeš vracet. Thank you.
No, turbo na tomhle tanku nic moc teda. Teda spíš nic než moc. A tak tam vrátíme nabíjak. Pak mi to spadlo. Segmenty. Tři z šesti. Stíhače úplně nemám v oblibě. Se mi to nehádá. Proč tady mám hečka? Se podívám, proč to mám na kvečku. Z nějakého důvodu. Tak, kolik mi schází ještě? 7000. Dobrá, dobrá. A tam máme plné polní. Čekají mi to hodit dolů. Základní otázka, má cenu tam jet s tímhle pomalejším tankem? Co tam bude? Britian? Kačkou určitě? Vidíme. Ježišmarja, lev. 107 sekund. Bude padat hovínko. Do toho. Jdem. To bylo očko? Očko. Někde máme lajta, aha. Tak jo.
Škodovka projela kolem 12 tunky a nic? Arta za 3, 2, 1. A to je tam lepší cíle. Už to asi není. Zkusíme na ferovku. Tomu, že tady těhle dva panáčkové tady stojí. Jeden z našich pásů je poškozen. Jeďte, kluci. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. To svíte to parchanta zjůme. A já jsem vystřelil. Je fajn, že tady stojíš, no. Pojde. Ano, kupuju si 200 kusů krabiček. A je tam slovo. Dvěstě krabiček za 10 tisíc. Ale máte tam slevu 40%. Tak to. A konec. Jako epickou medailu, jo. Máme velikost anebo rozptyl. Tak ještě potřebujeme kolik? 3,5? Posledních 3,5? Jako, mohli bych to tady odsuzit, ale úplně se mi to nechce. Nějaká tma? Protože jsou teprve necelé dvě.
snů. A dvě artinky a zase ten zasraný lev. Pětkrát je vina. Kavesova? Kavesova. Připravím, že ty šestky mají houfnice na sobě. Já nevím. Mám to po osmičky, stoďaky a to, heviny. A jen tak, vlastně. Já věděl, že tam budeš, hejtle. Jdi do prdele s tou hevinou, ty vole. Teda s hevinou, už budu. Můžete mi říct, co to tam je za roh? Ne, nic. Já jsem si jako šikula. Přesně pro tohle jsem. Oni! Jeden z našich pásů je poškozen. Máme je. Střela neprorazila. Nepřátelský tank zneškodněn. Čtvereček rohu zhynul. Co ten pide právě?
I do hejzlu. No, zaberme základnu. Je tam sice Artena, co střelit, co jsem vtedy, ale postavím se do kruhu. Tak, gotovo. Maskování úplně nepotřebuju. No, ujíme. Procenta a motor. Prodat se to nedá, že? Bejkarny. Jak jsme na tom vůbec? Tady to mám posmičky, akorát Artiny stěhač lajti. Tady stejně. Tady nemám. Centuriona. Odemčeného. Ah.
A nechci utracet volné ťuplíky. A to. Co to tady máme? Na vrcholku? 5. prosince, aha. Střevo. Peyton. To rozmáznuté. Tak, kolik nám schází? 34, takže nám schází nějakých 40. Není to nejhorší. 8 výher ze 14. Kolikrát jsem přežil? Dvakrát. Kam tady mám najet? Dobrý, synku. Yeah.
To ještě nesvítilo, Emil? Martiny? Je taky do prdele s tou Artinou. Na tu skalu jsem přesně mířil. Dostali to. Jít do piče s tou Artinou, ty čuráku. Další čurák. Tady? Jo. Co kluci, mám se obětovat? Nasvítit vám toho sračina už, že? Vážně tam bude?
No. Byl to špatný. Kolik máme splněné? Necháme si to a zítřek. Zítra budeme pokračovat už normálně asi. Řekneme se, jak jsou na tom. Peťa ten hraje furt. Dave, 6 dní, jo? No, začal fotbal. Tak to je jasný. Tak. Řekneme se. A co to? Nepřihrajeme zase. Už budu prázdný, ale vrátím se. Vracel ses už dost krát. Jsem na řadě. Jipi, já jedu.